To je můj první. Musím teda moc... A dojím teda pomalu, protože jsem tam... Oni to dělají schválně pomalu. Jo, oni dělají schválně pomalu. Co to měli pro vásky? To je na košík do vody. Co děláš? To je Jirka, proč tím jde? To je Michal. Že to jede doktor. To máš kudu za to, mě flákáš. Jeden kus jeden! Zdělil bych se, kdyby nám to nasál. Voda! Voda! No. Dobrý. Je, děravá hadice. To rozbil sugare, to zaplatí. Dej tu ruku pryč, já to no, vidím. Můžu nám to nevidím. No, otrčí nás pochodové dentu, opět vykvalifikováno. Kde vy? Pro, za. Asi to děláme moc pomalu. To stříkalo, jo. Asi byli moc pomalu. No, a.